Dobrý den. Častou chybou, kterou hlásí Mergádův audit XML, je příliš krátký, duplicitní nebo zcela chybějící textový popisek zboží, tedy element description. V tomto videu si ukážeme, jak ho naplnit pomocí informací z jiného místa vašeho feedu a zajistit tak, že bude pro zákazníky zajímavý a unikátní. Vytvoříme si proto nové pravidlo s přiléhavým názvem, například vyplnění description, zvolíme výběr, pro který chceme tyto popisky vytvořit. V tomto případě to budou všechny produkty. Vybereme pravidlo typu přepsat a element description. Poté s pomocí prostého textu a proměnných vytvoříme jedinečný titulek pro každý produkt. Proměnou do textu dostaneme pomocí značky procent. Například tedy můžete použít text vyzkoušejte proměnná product name, která do textu vloží název zboží, za výhodnou cenu proměnná price VAT. Stejně tak můžete využít proměnné param name a param value, nebo extra message. Určitě ale vymyslíte i vlastní lepší kombinace. Pravidlo následně uložíme a aplikujeme. Na kartě produkty pak vidíme, že jednotlivé položky mají unikátní popisek, využívající přesné informace. Podobně můžete v Mergádu naplnit i jiné elementy, nebo využít obdobný postup pro přípravu PPC inzerátů.